a velice obdivoval horňácké hudce, zvláště primáša Trna, který se zúčastnil z muziku na národní výstavě v Praze v roce 1895. Tuto baladu Leoš Janáček vydal ve sbírce 53 lidových písní nazvaných Moravská lidová poezie, kde zaznamenal Trnův způsob hry, včetně textu a melodie. Tuto píseň si vybrali Kuželoviáci a Trnovu cifru jim zahraje Matěj Kůrečka a v poslední části přijde z Trnové cifry do dnešní podoby. No ale úplně na začátku dají jednu vojenskou píseň Dobré bylo v Uherské krajině.
Dětský sbor z Kuželova s muzikou Vítka Práška. Vážení diváci, ještě vydržte, ještě to byl ten